I'm Jerry Lang, acting as a technical consultant for FFI, and I want to explain how the MPG cap works. Když se podíváte na funkci tradičního spalovacího motoru, 4 cykly se neustále střídají. Sání, stlačení, spalování a výfuk. Bez MPG cap se v klasickém automobilu pohonné hmoty při spalovacím cyklu nespálí dokonale ve spalovací komoře. V podstatě, když si představíte výfukové potrubí většiny spalovacích motorů, uvidíte zážeh plámene výfukového systému během výfukového cyklu. Nyní, když je MPG cap vložen do nádrže s benzínem či naftou a je rozpuštěn v palivu, pohonná látka se stane nosičem a bere si MPG cap, který je katalyzátorem ve spalovací komoře. Ve spalovací komoře katalyzátor zrychluje spalování, čímž je tento proces ve spalovací komoře ukončen. Tímto získáme větší výkon a také nedojde k úniku tepla ve spalinách. Výfukové teplo se snižuje a tím se zvyšuje účinnost motoru. Jak ve spotřebě, tak ve výkonu. I've tested the MPG cap extensively and proven that it absolutely works. The testing that I've done has been through microfilters and other systems that are much finer than those you find in an automobile, so there's no danger of plugging up the fuel system or any other part in the automobile, the injectors or anything else in the automobile.